A zachytí se. Ne. Ne, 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 ne. Jsou lucky man. O, o, o. Damn, je to tam. To je čočoli, máme Remnikle a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude z hry Cluster Truck. Pokud nevíte, co je to za hru, tak to samozřejmě vůbec nevadí. Ve hře je vlastně o to, že jste panáček a přeskakujete mezi nákladňákama, který vlastně jezděj. V tom je vlastně ta hra zajímavá. A vlastně jde o to, že teda VASD se hejbete, takhle prostě skáčete, takhle, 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 takhle musíte přeskakovat z různýho traku na další. Teď jsme tady na tom a vůž. A teď jsme... Cíli. Level failed. Jo, i tohle to se třeba můžete stát, že si myslíte, že máte všechno hotový a ve skutečnosti nemáte hotový vůbec nic. Prostě jde o to, že jezdí také ty nákladňáky, naráží do sebe, někdy se převrátí, vybouchnou, ale vy se snažíte dostat přesně do tohohle cíle. A teď jsme právě tady. Jo, takže o tohle v této hře jde. Vlastně, ještě jednou, abych vám to ukázal, takže vlastně takhle skáčeme z jednoho traku na další, jsme tady na tom, tamhle ty pravděpodobně nepřežijou, jelikož jich tam je na to moc a oni, jo, vidíte, tady na tom by třeba nebylo úplně fajn bejt, ale třeba tady na tom, na kterém jsme zůstali, bylo úplně v pohodě bejt, takže v tom je tahle hra právě zapeklitá. Tak fajn. Level 6? The fuck, OK. Měl jsem takový pocit, že jsme právě v levelu 3. Ale prostě mě to hodilo do šestky, takže level 6. Každopádně můžete třeba také skočit a také jako kdyby úplně, teď jsem vám to neukázal, dobře. Vlastně se zachytnout za takový vlastně konec toho traku, což, jo přesně teď jste to mohli vidět, což nevím jak je úplně moc reálný. Každopádně to jde a jak jste mohli vidět, tak skála se naprosto zřítila. Takže bylo fajn bejt jako kdyby na tom prvním traku, než bejt na tom posledním, protože ten poslední... já chci ještě někde počkat, my bychom sem stejně třeba dojeli, no, kdo ví, můžete to třeba někdy vyzkoušet. Každopádně my jdem na level 7. Level 7 teda vypadá už lehce obtížněji než předchozí levely, protože vypadá obtížněji prostě. Ale pro Minikla to samozřejmě nic nebude, nebo bude? Oh, tak možná nejsem tak dobrý, jak jsem si myslel, jejda. Tak jo. Co kdybych zvolil taktiku, že zůstane na tom posledním, kde jsme? Prostě si jen budeme vychutnávat tu muziku, co tady hraje, jo? V klidu a... Oni chtějí spadnout, ty skály. A co jako, co to... Aha. To není dobrý nápad. Takže se prostě jednoduše dostaneme na ten první... Takhle, jednoduše, easy, prostě v klidu, že jo? Prostě tak nějak jako na pohodu. Tamhle ty to tak nějak přežívají, tenhle to vypadá taky celkem jistě. Tamhle jeden se zasek, takže výhoda je být prostě na prvním, ale vždycky ne. Oh my goodness. Podívejte na to, co to je. Co to sakra, tenhle přežil, fajn, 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 fajn. Tenhle přežil, to vypadá slibně, to vypadá slibně, pojď, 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 pojď. Lehčí než se zdálo. Jdeme na level 8. Ne, level 9, měl to být level 8, no fajn. Jo, já si říkal, v čem by to bylo těžký, oni jedou proti nám. Tak počkat, to půjde možná na nějaký víc vzadu. To nevyšlo. Tak počkat, zkusíme jet na ten úplně vzadu. Třeba tenhle zkusíme. A uvidíme, co se bude dít. Tak, zatím to vypadá všechno tak nějak pohodově, no, moc pohodově to teda nevypadá, takže... poslední taky nebyl dobrý nápad. Tak co kdybych zkusil třeba... Jo, tenhle ten spadnul ještě úplně z začátku. Tenhle ten chcem zkusit. On se vážně převrátil už na začátku? Ne, jenom mě to vyhodilo hnedka na začátku. V klidu, my nikam nespěcháme. No. Tak, tohle to taky nebyl dobrý nápad. Tak možná, že se budeme muset... Teď něco napadlo. Co když zůstanu prostě na tom, kde jsem z začátku? Protože ty hry bývají jako kdyby takovým způsobem udělaný, že vlastně se vás snaží podvízt. A... Hahaha. Ne. Tohle je správná hra, nemusíte vůbec nic dělat a ono se to udělá všechno za vás. To se mi líbí. Level 14. Fajn. Takže. Tady se jen tak vyhnem se. Teďka to bylo docela natěsno. Jo, teď to už bylo malinko víc natěsno. Já půjdu jako dopředu malinko. Protože nás tady nebaví být úplně... Oh. Vejdu úplně vzadu, takže půjdeme prostě takhle malinko dopředu, tak.
Takhle, hop, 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 počkat, what the fuck, what the fuck, oh, tak to nevyšlo, fajn, tak znova, dobře, silný nervy, dámy a páni, silný nervy, ono by se to nemuselo dělat tak rychle, ale pomalu je to pro lamy, že jo, a my samozřejmě nechceme být žádný lamy, takže prostě musíme na pána, prostě rychle, jo, prostě rychle, to je o co tady běží, že jo, rychle, too fast, too furious, jdem na to. Viděli jste to? Tohle je konečně level, co má nějakou akci, jo, začíná to mít nějaký grády, protože to, co bylo začátku, byla taková procházka parkem nebo růžovou zahradou, nebo jak se to říká, takže tohle je teprve něco, tohle je to, co jsme po té hře chtěli. Tak jo, nevyšlo, dobře, nevadí, nevadí, nám to nevadí, my jsme úplně v klidu. Tak tohle to nebylo to, co jsem chtěl, možná, že kdybych, jo, tak tohle byla taky chyba, Možná, hele, co kdybych to udělal takhle, teď tam budou už. O, zachytí se, ne, too lucky man. Damn, je to tam, ale tohle bylo celkem hodně těsný, každopádně mohli jsme to udělat, to je nějakou easy metodou, která by byla hotová za 5 vteřin, nebo možná tak půl minuty, každopádně tohle bylo to, co jsme po té hře chtěli, pořádná akcička. Jdem dál, level 18. On to fakt nějak skáče, možná, že to je nějakým tím, že mám nějakou free trial verzi pro trapáčky. Cože? Ne, lagy tady trpět nebudeme. Každopádně, jsme na prvním traku, takže by to teoreticky mělo být OK. Bude to OK? No. Vypadá to celkem fajn. Slow motion, Teď jsme si moc slow motionu neužili. Tak, a zabil jsem se. Nevadí, jdem dál. Zas, dobrý. Viděli jste to? Tak tohle bylo hodně těsný. Počkáme, v klidu. Teďka ani nevím, z jaký vejšky jsem to... Sakra spadnu, ale stojím na místě. No, nevadí. Tak asi vadí. Musím říct, že v tom slow motionu je to celkem easy, takže bych ho možná mohl začít používat. Počkat, cože? Mirikle? Oh my god. Přežijem? No, tak to těžko. Easy game, easy life. No, tak ne. 3, 2, 1, teď jsme tady, na nejbezpečnějším místě, prostě na hlavě toho prvního, že jo. Počkat, cože? Dobře. V klidu. Co to sakra mě to zatáčelo do jedné strany, možná, že v tom slow motionu nemůžete zatáčet? Ne, to by byla blbost, to by to bylo úplně k ničemu. Jo, je to tam. Teďka na vás dopadnou ty traky. Máte takový jako kdyby pocit, že všechno je v pohodě, všechno se zdá skvělý. Jenže pak na vás dopadnou ty traky a všechno je na nic. Tak, jo, v pohodě, teď nás dopadnou zase. Ne, teďka to bylo celkem v klidu. Ale tady v tom levelu překáží tyhle ty skály, který dokážou taky celkem naštvat. Tak tohle bylo hodně ubohý, tohle bylo taky ubohý, ale tak na to už jsme zvyklí, že jo. Jdem dál. Tak jo, teďka skočíme teda dolů, v klidu, v pohodě, odraz se. Ne, jo, je to tam. Tak jo, teďka máme hotový tohle. Jdem dolů, ne počkat, nemáme to ještě hotový. Teď jdem dolů. Easy, teďka jako máme takový pocit, že jsme úplně v háji, ale nejsme, protože ten trak to zvládne. A teďka totálně nemám tucha. Tak tady ten poslední je vážně těžkej, Jo, a tohle to teda netuším, jestli vyjde, vyšlo. Tak počkat, dáme to? Nedáme, ne. My jsme to dali, ono nám to... My to máme hotový, my jsme to dali, dámy a páni, je to skvělý, dali jsme to, co je tohle to za level? Jo, tak tohle začíná být taky trošku těžší. Začíná přituhovat, ale to nám nevadí, my jsme úplně v klidu. Tak jo, to není těžký, ne, to prostě, je to tam, co je tohle jako za level pro nějaký nooby? To jako, co to je tohle, chci něco víc, dámy a páni, chci něco víc.
He, co to sakra, a do toho nesmím ani narazit, jo. Tak tohle to není tak lehký, jak jsem čekal. To není tak lehký, jak jsem čekal, navíc ani nevím, jestli dokážu zopakovat ten svůj mega triček, co jsem dal předtím. Do jistý míry, jo. Dobře, takže zkusíme to znova. Vyskakovali jsme předtím třeba tady z toho levýho, takže teďka zkusíme taky z toho levýho. Je to tam. Nedopadnou na nás ty trachy, ne, úplně v klidu, úplně v klídku. Tady ten je celkem OK, tenhle ten trach, ten je v pohodě. Takže 3, 2, 1, teď. To nevypadá slibně, to nevypadá slibně. Těsně mezi, asi takovýhle místečko tam bylo, kam šlo dopadnout, jo. Aby jsme nic netrefili. A já jsem dopadl přímo tam. To je celkem náhodička, nemyslíte? Já si myslím, že jo. A ta hra nám to dělá schválně, jo. Ty hře se musíme pomstit. Jo, dali jsme to, skvělý. Skvělý, dali jsme to. Teďka třeba přejdem sem a možná ten první, protože první je vždycky nejlepší. Tak tohle teda netuším, jestli dáme, ale těsně. Možná kdybych byl malinko rychlejší a zmáčknul třeba mezerník nebo tak něco, tak to třeba dáme. Ale to už mě nenapadlo, takže jsme to nedali. Nevadí. Myslím si, že kdybych počkat, tak tohle to bylo špatný, tohle bylo hodně špatný, měl jsem takový pocit, že jsem vlastně ani nevyskočil. Nevadí, možná, že kdybych zkusil skočit na ty zadní, co si o tom myslíte vy? Co kdybych zkusil skočit třeba na ty tamhle vzadu? Jo, to bych se nejdřív musel trefit, jasně, to všichni víme. Takže nejdřív se zkusíme trefit, třeba takhle. Jo, teď mám pocit, že jsem se sklouznul, jak kdyby byli mokrý malinko. Jo, on vybouchnul a pak už se zastaví. Drsný. No, tak tohle nevypadá moc skvěle. Ale my jsme to dali. Prostě vypadalo to úplně nejméně reálně, že to dáme a my jsme to prostě dali. Tomu nerozumím. Ale nestěžuju si. Máme tu lasery. Lagy? Ne. Tak jo, nebo lagy jo? Tak jo, jdem dál. No. Já vidím jako, že to tady má jiný barvičky, ale důvod, proč se mi to laguje, mi lehce uniká. Každopádně už to se zdá plynulejší, takže v pohodě. Dobrý. Mám pocit, že tohle nebylo tak těžký, ale já jsem to nedal. Klidu. A je to tam. Je to, počkat, co to jako bylo? Co? Ne. Ne. Two thousand years later. Dáme tomu ještě šanci, ale dáme tomu ještě šanci. No tak, yes, je to tam. Teďka je tady víc těch traků, když to začátku uděláte rychleji, tak tady máte mnohem víc těch traků. No tak, minikle, je to tam, tenhle ten. Pojde. Asi jsme to dali. Prosím. Je to tam a můžeme jít na další level. Tak jo. Ne. To nemůžou myslet vážně. The fuck? Co to jako je? To je vtip jako tohle? Nedali jsme to. To je jako vtip tohle, to vážně? Hej, jako... Jako vtip dobrý, ale... Kdy tam bude už ten reálný level, co máme dělat? Protože... A tohle se mi nelíbí. Já chci domů. Možná bych se vrátil domů a... Zahrajem si třeba nějaký metin nebo tak něco, co jsem hrál dřív a sakra, jak mám udělat tohle. No tak dobře, tak...
tak to zkusíme udělat nějakým způsobem, který asi je možná trošičku reálnej, že tak se to má dělat. Počkat. Jo, dobrý, slušně si vedeš miniklem, myslím si, že dobrý výkon, prosím, že to je ten správnej. Tam jich je tolik, vidíte to? Tam jich je tolik najednou, že to je téměř nemožný. Slušně. Já skočím radši malinko sem. Dobrý. Je to tam! Další level, level 35, nic pro nás, to je nic! Oh, tak počkat. Oh, zvládli jsme nějakou 34, tak proč nezvládneme 35, že jo? All about timing, man. No tak dobře, možná ne, možná nejsem takový profík, jak to vypadá. Zatím to nevycházelo, ale napadnul mě super nápad, uděláme to takhle. Tak ne. Tak takhle 3, 2, 1, teď! Je to tam? 3, 2, 1, teď! Aaaa! Tak to bylo moc pozdě. 3, 2, 1, teď! Je to tam? Yes, viděli jste to? Viděli jste to? 8 stand! Damn! Look at this! Oh my god! Je to tam! Je to tam! Další level! Co to jako je? Tohle se mám se jako rozesmát. Tohle jako je vtip, jo? Tohle má být jako level hodnej 42, nebo kde to jsme? O, tak asi jo, asi to není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Tak počkat, možná jsem pochopil taktiku tohohle levelu, prostě dopředu. Yes, možná by to vyšlo, kdybych byl malinko rychlejší nebo malinko pomalejší. Yes, jsme tady, ale vůbec jsem nic neviděl, takže to nevyšlo. Ty to projedeš, ne? Ten to projede. Co to jako je? Jeď, kámo. No to, že je před tebou nějaký trh, nikoho nezajímá, prostě jeď dál. Pěkně do cíle. To jako spadly všechny? Ne, to je vtip, oni se převrátili. Chápete to? Oni se převrátili úplně všechny a jak to mám já asi udělat, že jo? Fajn, půjdeme za to. Jo, viděli jste to, jak jsem to úplně odhadnul, jak to bylo krásné. Jep, jsme tady. Tam měl být ten, no tak nebyl tam, fajn. Asi tenhle to udělá, ne, ten to neudělá už ani náhodou. Dobře. Začíná mít pocit, že tady je opět level, na kterým se musí přemýšlet. Což znamená, že půjdeme na tenhle, který se zastavil, takže je úplně na nic. Tak prostě poběžíme dopředu, no. Sadíme všechno na naše super schopnosti. Jo, pěkný. Tak, sedím v podstatě na tom úplně veprostřed. Takže by se nemělo nic stát, možná bych chtěl občas kouknout za sebe, to mě teďka tak nějak jakože mimochodem napadlo, klidu, půjdem sem, no tak přece se nepřevrátíš takhle před koncem, to jsme nedali, dobře, nevadí. Tak jo, dáme to, to nedáme, přeskočili jsme to, nevadí, klidu. Dobrá songa, ne? Tam hraje úplně taková pohodová. Vy si říkáte, jo, dal jsem to. Easy. A jdem dál. Vůbec nemám tucha, jak jsem to udělal, kdybyste se ptali, jo, prostě náhodička. Jo, tady je něco na podobným principu jako předtím. Možná, kdybych zkusil zůstat asi teď. Jo. Tak tohle teďka nevím, proč jsme umřeli, ale dobrý, napiju se, v klidu. Jo, dobrý, to mi nějak nesedí tohleto.
To dáváme nějak moc dobře. No, tak to nevyšlo, no. Počkat, watch out. Jsme na nějakým, který to totálně neměl šanci dát, ale tam to teda byl celkem masakr, no. Tak počkat. Dobrý, ten přežil. Jsme tady, to dáme, nedáme. Tady se totálně srazí a potom... Jaký z nich to má přežít, že jo? Jo, ne. Ono jich tam je totiž ještě mnohem víc zatím. A toho jsme si samozřejmě nevšimli, takže... Hra je ještě mnohem těžší, než jsem si myslel. Nebo spíš tenhle level hra je samozřejmě easy. Ne, není, je to strašný peklo. Nikdy to nehrajte, ale jestli chcete, tak si to samozřejmě můžete zkusit, ale na vlastní nebezpečí samozřejmě. Tak, dáme, jo, v klidu. Možná kdybych počkal na tady tom prostě pohodě funkčním traku, tak by si nic nestalo, jo? Nespadne. Asi přesedláme na tenhle, ten nepřesedláme. No tak nevadí. Jo, ty seš úplně v pohodě, co to sakra, viděli jste to, jak to bylo úplně vzduchem? Tohle, aha, ne, jak se tam dostali, sakra? Tady ten vypadá, jo, ten to dal. Tak tohle bylo úplně jak... Už jsem si myslel, že to máme v kapse. Vážně jsem si myslel, že to máme hotový. Už jsem se jako tvářil, že to je easy úplně a... Já bych to prošel asi pěšky. Nic proti této hře, ale prošel bych to radši pěšky. Než tady skákat po těch tracích. No dobře. Ty leví tak nějak přežívají, mám pocit. Ne. Jsou nějaký za náma, ne, jsme ten poslední. Takže zkusíme prostě zůstat třeba tady. Oni se sice mačkají na sebe, ale aspoň můžete přelíst. Jo, on tenhle ten už nejede, tak třeba ty pojedeš, ne? Nebo ty? Jo, ty pojedeš, že jo? Prosím, my ti věříme. Věřili jsme v tebe. Tak jeď! Proč nechceš jet? No tak, pohni se! Má to vůbec ještě něco vepředu? Jo, hele, ty spadne, každou vteřinku, já to vidím. Tak jdem v podstatě sami. A nevyšlo to ani takhle. Tak jak to mám tohleto sakra udělat? Vysvětlete mi to někdo. Tenhle ten level je prostě nemožný. To už jsme pochopili. Pohodě, ne. Nechce se mi tomu věřit, ale... Mám pocit... Že jsme to právě udělali! Ho. Jo, a teďka zkombinujeme obojí dohromady, že mi to nebylo jasný jen od začátku, že jo, že prostě hodí dvě dohromady, to ono by to bylo jinak moc easy, že jo. Tak jo. Pojďme, žádný problém, to dáme. Jo, viděli jste to? Krásný, moc krásný, to se mi vážně líbilo. Tak a jsme tady. Prostě jsme to už dodělali, jo. A taky se mi líbí, že vlastně když se toho traku dotknete, tak on se pohne, že vlastně tam jak jsme se zasekli, tak jsme je mohli rozpohybovat, což bylo totálně super. A já vám teda rozhodně děkuju, že jste se dívali, pokud se vám videjko líbilo, určitě můžete hodnotit lajkem či odběrem, pokud chcete další díl, stačí dát vědět do komentářů, já myslím, že ta hra má ještě spoustu dílů, levelů. Dílu. No prostě, pokud chcete pokračování, stačí napsat. Ještě jednou děkuju a uvidíme se u dalších videí. Takže zatím, čau.